Ahoj děti, na straně označené š2 se nyní pustíme do čtvrtého cvičení, které zvládnete samostatně. Prosím, pořádně si přečtěte zadání, přerušte video a až budete mít hotovo, tak se vraťte. Řešení opravdu porovnáme. Dejte se do práce. Výborně, vy máte hotovo. Já si musím ještě přečíst zadání. Nakresli šálu. Aha, šálu. To znamená, že mám kreslit něco, co se nosí v zimě na krku. Šála. Šála je dlouhý pruh látky. Na jedné straně má třásně... Na druhé straně a většinou taková šála je vyzdobena nějakým vzorem, který se pravidelně opakuje. Takže já to udělám třeba takhle. No a tohle je moje šála. Máte také šálu? Máte. Já si myslím, že vaše šála je barevnější a možná hežčí. Ale to je jenom dobře, hlavně když jsme splnili zadání nakreslit šálu. Vy máte šálu? Já mám šálu.